Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s... Naše dnešní pozvání přijal Rostislav Janošík, bývalý pedagog, historik a šéfredaktor Svobodných novin na internetu. Dobrý den. Dobrý den. Pane šéfredaktore, vy jste ostrým kritikem snad všech politiků napříč politickým spektrem. Ve svých Svobodných novinách na internetu jste napsal, cituji, až bude tato sněmovna po zásluze vymetena železnými košťaty jako bájný Augiášův chlév, pak teprve zavládne u nás skutečná demokracie a právní stát. Zatím nic z toho nemáme a na normální poměry si budeme muset ještě nějakou dobu počkat. Co jsou to normální poměry? A jak dlouho budeme muset čekat? No, normální poměry jsou, že zákony platí pro všechny, že poslanci a další volení představitelé nejsou vrchnost, ale jsou pouze jedni z nás, občanů. A to je věc, na kterou bohužel politici zapomínají. Když se díváte, jak se chovají, tak to je naprostá tragédie. Konec konců ten příklad z těch Teplic je, myslím, všeobecně známý, že se nám tady rozmohlo papalášské chování. A bohužel to papalášské chování není typické jenom pro KSČM nebo bývalou KSČ a sociální demokracii. Začíná se to rozlézat úplně všude. Toto shodou okolností byli lidé spjatí se sociální demokracií. Ale tyto maníry bohužel převzalo i ANO a celá řada dalších subjektů. A bylo to snad někdy v minulosti lepší? To je relativní. Záleží na tom, podle jakých kritérií to budete posuzovat. Samozřejmě vždycky jsou lepší a horší etapy ve vývoji. Za těch 30 let, co jsme tady absolvovali, tak to bychom si taky mohli rozkouskovat, kdy bylo líp a kdy bylo hůř. Ono to nikdy není souvislý vývoj, vždycky jsou tam nějaké předěly. Ale to, co je teď ty poslední 4 roky, tak to je vůbec nejhorší etapa našeho vývoje. Toho polistopadového. No ale ona, ta poslanecká sněmovna, byla navolena demokraticky. Ano. A v důsledku nějakého polistopadového vývoje. Ano. To je všechno pravda. Je to výsledek celkové degenerace. Jo, ten vývoj degeneruje opravdu hrozným způsobem. Já uvedu takový příklad. Když se podíváte na české dějiny, myslím české dějiny za těch posledních 100 let, tak tam můžete vysledovat jednu zajímavou věc, takovou empirickou. Zhruba každých 20 let se tady mění režim. Za první republiky to bylo jasné. Prvorepublikový režim skončil Mnichovskou konferencí, následně pak nacistickou okupací, že? A pak bylo osvobození, pak komunistický převrat v roce 1948, a pak se nám to 20letí zase opakuje. 1948 a 68 přišla sovětská okupace a 68 až 89. To jsou ty 20leté cykly. A v rámci těch 20letých cyklů tady ještě máme to, co nazval Egon Bondy. Ten měl zajímavý postřeh tady k této věci. On hovoří o etapě 10letých cyklů modernizace. Že každých 10 let přichází v našem vývoji modernizace. A ono to tak opravdu je. Po roce 1948, když se podíváme, 1948 nastoupili ti modrokošilatí svazáci. Jo, budovatele světlých komunistických zítřků. Pak zhruba za dalších 10 let, kolem roku 58, už se ukazovaly prostě limity toho vývoje, už se schylovalo ke krizi, objevují se první pokusy o ekonomickou reformu a pak přichází za dalších 10 let, jo, 68 a začátek 70. let, tam to vidíme. 60. léta všeobecně ve světě, i u nás, znamenají velké uvolnění po těch restrikcích 50. let, po tom rudém teroru. A začátkem 70. let už je to ta modernizace v tom duchu normalizačním. Nastupují ti zase svazáci, ale úplně už nová generace svazáků. Těch varholíků, že jo? Varholíkových svazáků.
No a 80. leta taky. 80. leta jsou, no začátek 80. let ve znamení latentní hospodářské krize, která postupně vedla až vlastně k rozvalu toho komunistického režimu. Co nás tedy čeká v těch následujících letech? Je demokracie tím pádem už jaksi na tom sklonku? Ne, to určitě ne. Demokracie bude pokračovat, to se nebojím. Akorát si musíme zvyknout, že to bude trošku jiné, než jak to známe teď. Jaké? Těžko říct, protože některé věci se mění za pochodu. Jediné, co se dá vypozorovat, je, že ten starý styl vládnutí, to, co tady známe za těch 30 let, tak to se vyčerpalo. Já tvrdím jednu věc, že ten 20-letý cyklus skončil kolem roku 2010, kdy se tady začaly objevovat ty populistické strany, Věci veřejné, Úsvit přímé demokracie, Tomia Okamury a Babišovo hnutí Ano 2011. A právě tento populismus pokračuje, vlastně celé to desetiletí je vyplněno těmito populistickými stranami a postupným zánikem a marginalizací těch tradičních stran. Vidíme to jasně u té sociální demokracie, že ta se dostává do té fáze ústupu a postupného zániku. A sociální demokracie, ale přece jenom je tady 140 let, takže ano. Myslíte si, že toto období nepřežije? Obávám se, že v této podobě ne. Možná jako vzpomínka na tu dávnou sociální demokracii, ano. Ale ta dnešní sociální demokracie nemá s tou starou vůbec nic společného. A vidíte to jasně podle toho, jak se chovají ti sociální demokrati. Myslím, ti mladí funkcionáři. Nemyslím jako ty staré sociální demokraty, kteří z jakési tradice nebo z nostalgie tam zůstávají v té straně. Myslím Hamáčka, Petříčka a tak dále. Oni chtějí vyměnit Hamáčka za Petříčka. To je z bláta do louže, to není žádné řešení. Tím tu stranu nezachrání. Jak se tedy chovají a jak by podle vás mohla být ta strana zachráněna? Obávám se, že zachráněna už nebude v té tradiční podobě, že bude nahrazena pravděpodobně těmi Piráty. To už se v podstatě děje. Protože když budete sledovat jednání v poslanecké sněmovně, tak tam to vidíte, že nejaktivnější v těch levicových tématech jsou Piráti. Vůbec ne sociální demokracie, ani komunisti. To jsou papalášské strany, tyto dvě. Ty už nejsou schopné jakékoliv obrody. Ty musí zaniknout a musí se tady prostě sformovat nějaká silná levicová strana. Základem té strany budou Piráti, i když oni to někteří popírají, ale tak to je. Podívejte se třeba na aktivity Olgy Richterové, to je velice schopná politička. Jedna z mála, kterou oceňuju. Protože vidím, že to myslí upřímně. Skutečně nic nefixluje, na nic si nehraje. Bohužel třeba Ivan Bartoš, to je trošku jiná záležitost. V čem? Těžko říct. Já jsem se dneska díval na ten tiskový briefing, který měli po jednání s Babišem. A on prostě už uvěřil tomu, že bude příštím premiérem. Vůbec nepřemýšlí nad tím, že na to nemá. Ten hoch na to prostě nemá. I když má 40 let, prostě žádné zkušenosti. On ani nebyl v politice vlastně. To, že se náhodou Piráti dostali do parlamentu, to byla náhoda, opravdu. Oni měli předtím jenom zkušenost z pražského magistrátu. A teď po těch krajských volbách se jim podařilo trošičku se uchytit na té regionální úrovni. Ale nemají vybudovanou ani strukturu základních organizací po celé republice. V tom jsou dost podobní tomu hnutí ANO, které taky vlastně začínalo z hora dolů. To je ta nejhorší cesta, jaká může být. Strana by měla vyrůstat vždycky z dola, nikoli z hora. Vidíte v současné poslanecké sněmovně osobnost, která by mohla podle vás stát v čele vlády? Nevidím tam žádnou osobnost. Pokud nějaká taková osobnost bude, že bude někdo instalován do funkce premiéra, tak si myslím, že to bude někdo zvenku, zvnějšku, mimo politiku. A bylo by to možná tak i lepší, kdyby to byla nějaká reprezentativní osobnost. Z těch dílčích politiků, těch, kteří by mohli v nové vládě být, tak
Tam vidím několik takových celkem schopných poslanců. To je třeba Martin Baxa, to by byl dobrý ministr školství, nebo Olga Richterová, o které jsem už hovořil, to by byla dobrá ministryně práce a sociálních věcí. A taky Jan Skopeček z ODS. To je taky velice snaživý politik, který si na nic nehraje. Ale bohužel u těch ostatních tam to vidím, to jsou pózy. To jsou pozéři. Těm lidem se nedá věřit. Politik musí být uvěřitelný. Důvěryhodný. Jestliže není, nemá šanci. Protože dneska to vidíte. Těm stranám, které jsou na sestupu, ať už je to ČSSD, KSČM, ale taky KDU-ČSL a TOP 09, to jsou čtyři strany, kterým reálně hrozí zánik, tak tam nevidíte žádnou osobnost. Není tam nikdo. Po odchodu Kalouska, Kalousek byl jediná osobnost tady z toho opozičního bloku. A tím, že vyklidil pozice, tak tím v podstatě dal najevo, že ty strany nemají budoucnost a nemají šanci se udržet. Jak moc podle vás ovlivní volby právě to rozhodnutí ústavního soudu, který zrušil část toho volebního zákona znevýhodňující to je malé strany? Veliké neštěstí a zase o tom se nemluví. Já to teda řeknu, jak to je. To, co se stalo, tak nejen, že je popřením, Rychetský popřel sám sebe tím, že vlastně zrušil část zákona, který navrhoval on, ještě v době, kdy seděl v Rychetského vládě. To je fopa obrovské, to je osobní selhání, nic jiného. A to je plivnutí na vlastní práci. Co se týká, jak to ovlivní? Ovlivní to, samozřejmě, že to ovlivní. A ovlivní to natolik, že ani ti poslanci, ani ti politici si s tím nevědí rady, protože oni se připravovali na těch 14 volebních okrsků, ale nejspravedlivější by byl jeden okrsek, ale oni už mají připravené kandidátky, takže se budou snažit prostě z toho udělat takového kočkopsa, aby se nic moc nestalo. Největší chyba ovšem tady na té změně je ta, že se snížilo to, nebo zrušilo vlastně to aditivní kvórum pro ty koalice. Takže ostatní strany jsou fakticky znevýhodněné, že všichni mají 5%. To není v pořádku samozřejmě. Jo, nemůže mít stejnou hranici trojice stran a jedna strana. Povede to podle vás k rozdělování těch koalic? Podle mě jednoznačně. Já jsem to předpověděl vlastně už v některých těch článcích, že ani jedna z těch nových koalic nemůže vydržet, že se to rozpadne. Daleko dřív se rozpadne ta koalice Fialova, protože tam je drží v podstatě jenom to, že Fiala byl ochoten vynést na zádech ODS tyto dvě pidi strany nahoru. KDU při troše dobré vůle by se ještě samostatně mohla udržet, ale musela by mít osobnosti ve svém čele, to nemá a nebude mít. Tam by muselo dojít k velikým změnám a k tomu oni nemají odvahu, proto ani nesvolávají sjezd. Sociální demokrati už si to uvědomili, že nemůžou uspět ve volbách, když neudělají sjezd. A komunisti taky, takže chtějí udělat sjezd online. Ale sjezd i v tomto režimu je možné uskutečnit? Je možné, samozřejmě, že to technicky je možné. Ale ani to nemusí být online. Například Svobodní měli sjezd no, dá se live. Udělat. Ano, dá se to udělat. Ale tam není odvaha to udělat, protože to by znamenalo, že ty strany musí vyměnit vedení. A k tomu není odvaha. Jak se díváte na tu potenciální koalici sociální demokracie se Zelenými? To je pouze mediální bublina, to z toho nic nebude, protože obě ty strany jsou slabé, jsou pod 5%, takže kdyby se spojili ti dva trpaslíci, tak z toho bude opravdu jenom větší trpaslík a nic jiného. Ale nepomůže to ani jedné, ani druhé straně. Do jaké míry podle vás volby do Poslanecké sněmovny
ovlivní situace v krajích. Například ve Zlínském kraji vládne ANO s Piráty, ODS, ČSSD s podporou zelených a v opozici jsou lidovci, STAN, SPD a Trikolora se soukromníky. Vlastně zatím z té vlády mám trošku dojem, jako že se tam vrátila vláda ČSSD a ODS, ale nevím, jestli ten můj názor je správný. To není jenom dojem, to je realita. A když se podíváte na situaci, jaká vznikla v těch krajích po krajských volbách, tak v podstatě velice významně uspěla ODS i sociální demokracie v některých těch krajích. Pouze v několika zůstala to složení stejné, to je třeba Liberecký kraj nebo ten kraj Pardubický, tam se to nezměnilo. Tam zůstali hejtmani takoví, jací byli. A ještě Vondrák v Moravskoslezském kraji. Ale jinak se to změnilo, ta struktura. Vznikly nové koalice. A do většiny těch koalic se dostali Piráti. A to je právě to neštěstí, protože Piráti tam přišli jako naprosto neskušená strana. A stala se ještě jedna zvláštní věc, že já co tedy vím, ve dvou krajích, v Jihomoravském a ve Zlínském, dokonce Piráti dostali post prvního náměstka. To je obrovská politická chyba, protože ti lidi nemají zkušenosti. A podle mého vůbec nemůžou tuhle tu funkci zvládnout. Uškodí to teda těm Pirátům v těch volbách? Nebo se vezou prostě na té vlně? V každém případě jim to uškodí, protože minimálně si, aspoň na té krajské úrovni si toho lidi všimnou, že tam nemají ty správné lidi. A oni si tím uškodí třeba v tom Jihomoravském kraji právě tím, že se zúčastnili toho puče. Já tomu říkám puč. To brněnský puč, ke kterému došlo. Že postavili do čela Grolicha. Protože Grolich je jednak neskušený, mladý, neskušený, starosta vesnice, která má 600 obyvatel, jaké může mít zkušenosti? Minimální. Ale je to mladá tvář. Ale zase. Jo, no, mladá tvář to je, ale ty to vidíte, jak to nezvládá. Jak už to teď nezvládá. A to začalo očkování, jo. On se snažil prostě šplhnout si, že jezdil za důchodci na to očkování, aby byl vidět v televizi, ale to nestačí. Politik musí být osobnost. A to při nejlepší vůli. Já mu nechci nějak přivírat. Grolich žádná osobnost není. Když se tedy vrátím k té první otázce o tom Augiášově chlévě. Vysvětlím, ano. Tak řekněme si, jak mohou tyto volby vlastně vyřešit tady toto, o čem jste psal? Víte, ten Augiášův chlév, to já jsem použil tento pojem k vyjádření nahromaděného marazmu, který tady je za desítky let. A dá se říct, že tady máme tři vrstvy marazmu. Marazmus z doby druhé světové války, nacistické okupace. Tam jsme se vůbec nevyrovnali s tím. Potrestáno bylo minimálně lidí. Bylo jenom asi 700 rozsudků smrti za kolaboraci s nacisty, což je opravdu minimální. No a nevyrovnali jsme se samozřejmě ani s komunistickým dědictvím. Tam se neudělalo téměř nic. Na to, kolik bylo popravených. Československo mělo nejvíc popravených z těch lidově demokratických zemí z celé východní a střední Evropy. Po nás byly ovšem, že jo, Čína a Sovětský svaz. Tam to byla obrovská čísla. Nicméně z těch evropských států, které se dostaly do sovětské zóny, tak jsme měli nejhorší stav. No a další vrstva marazmu je po roce 89, kdy jsme se ani nevyrovnali s tím, co bylo, a už vznikaly problémy nové. A to je zejména tedy všechny ty nedostatky z doby vlády opoziční smlouvy. Má smysl se dívat dozadu a nemá smysl se dívat do budoucnosti? Když se budete dívat jenom dopředu, tak budete zakopávat pořád o ty problémy z minulosti.
ty se vám budou vynořovat. Dokud se s nimi nevyrovnáte, tak prostě nemáte šanci se pohnout kupředu. Tak kdy se tedy zbavíme toho marazmu? No, až se s ním vyrovnáme, ale skutečně pravdivě. Až řekneme třeba, že komunisti páchali zločiny. To tady neuslyšíte nikde. Poslechněte si, co říkají lidi v televizi. Nic tam takového neslyšíte. Naopak, lidi chválí komunisty. Takže takové nějaké poselství do těch voleb do poslanecké sněmovny. Máme šanci při těchto volbách vymést ten Augiášův chléb? Obávám se, že při těchto volbách určitě ne. Že to bude opravdu běh na dlouhou trať, protože ten náš další vývoj bude komplikovaný nejen s těmi střety mezi politickými stranami, ale my se budeme muset vyrovnat s ekonomickými následky té pandemie. A jestliže teďko je schvalován rozpočet s deficitem 500 miliard, no tak my to potáhneme, tuhle tu kouli na noze potáhneme až někam do roku 2030. A po roce 2030, kdy začnou odcházet do důchodu příslušníci generace Husákových dětí, tak potom vzniknou problémy nové a nové. Takže u nás už líp nebude. U nás líp bylo, už nebude. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Rostislav Janošík. Děkuji, že jste přišel. Já vám také děkuji za pozvání.